Podobně jako v uplynulých dnech 9. května 1945 zaznamenával s péčí kronikáře události na letišti Ruzině poslední správce československého civilního letiště v Užhorodu Václav Mareš. Asi ve 2 hodiny bylo ze stanice Středokluk telefonicky hlášeno, že směrem od Slaného se po silnici blíží ruské tanky. Asi ve 3 hodiny opět telefon hlásil ze Středokluk, že ruské tanky projíždějí touto obcí. Skutečně. V udanou dobu bylo vidět z letiště vystřelování světelných raket různé barvy, a to i na silnici od Velvar. Rovněž již bylo slyšet vzdálený hřmot, který stále více sílil, a bylo zřejmé, že se skutečně jedná o těžká vozidla. Tanky. Tyto zastavili na silnici na severním okraji letiště bez světel. Jen několikrát vystřelili bílé a zelené rakety. Z letiště jim vyšel vstříc velitel letiště v doprovodu několika důstojníků a dáváno opět znamení kapesní baterií, že se jde vstříc. Tanky mezitím popojily téměř až k hlavní bráně letiště. Za čelem tanků přijelo osobní auto, z něhož vystoupil velitel tankové brigády. Po vzájemném představení ihned se informoval o bojové situaci v Praze. Ta tomu byla v hrubých rysech naznačena a jako doprovod v 1. a 2. tanku pro jízdu tankové brigády do Prahy přihlásili se poručík v záloze Mařík a praporčík Houžička, kteří pak se s těmito tanky zúčastnili likvidace hnízd odporu v Dejvicích. Tanková brigáda dala se do pohybu směrem ku Praze asi ve 3:45 ráno. Poté přijížděla stále nová a nová vozidla, tanky s malými přestávkami až do 5 hodin. 5 minut před 5. hodinou náhle počala dělostřelecká palba směrem od Kopaniny na zadní sled ruských tanků. Jednalo se o několik německých tanků, které si chtěly násilně uvolnit jejich cestu směrem na Kněževes. Nastala oboustranná přestřelka, která byla asi ve 5:45 ukončena vzdáním se německé skupiny tanků. Okolo letiště přešli pak do Ruzině jako zajatci asi 70 mužů z uvedené tankové skupiny. Všechna tato vozidla zajišťovala kolonu aut, jednak vojenských, jednak s německými občany. Tato vozidla byla zajištěna a veškeré vojenské i civilní osoby této kolony byly odvedeny rovněž do Ruzině. Jednomu zajatci byly odebrány větší částky peněz, které měl v aktovce a v krabici. Přesný počet peněz byl dodatečně zjištěn protokolárně a částky uloženy v nedobytné pokladně na letišti. Civilní zaměstnanci letiště účastnili se na zajišťování těchto zajatců a odvádějí je do tábora. Kolem letiště projíždějí další tankové a dělostřelecké skupiny a autokolony Rudé armády si ihned začaly pro svoji potřebu odebírat na letišti zajištěná zde auta a provozní hmoty. Okolo 10. hodiny prošly letištěm jednotky ruské pěchoty, které následovaly za tankovými kolonami. Letiště opustili asi po 2 hodinách zdržení. Na ruzyňské letiště se přesunuly první letecké útvary Rudé armády již 9. května 1945. V druhé polovině 9. května a během 10. května 1945 na tomto letišti přistálo 51 stíhacích letadel z 12. gardové stíhací letecké divize 1. gardového bitevního leteckého sboru a menší část bitevních letadel Ilyushin Il-2 ze 155. a 144. gardového bitevního leteckého pluku 9. gardové bitevní letecké divize. Přelet těchto letadel řídil přímo z ruzyňského letiště samotný velitel 1. gardového bitevního leteckého sboru, generál poručík Vasilij Georgievič Ryazanov, od 1. června 1945 dvojnásobný hrdina Sovětského svazu. Velitel 1. gardového bitevního leteckého sboru generál poručík Ryazanov hlásil, že se 9. května na letiště Ruzině přemístilo 37 stíhacích letadel typu Jakovlev ze 152. gardového stíhacího leteckého pluku, 8 letadel Jakovlev ze 153. gardového stíhacího leteckého pluku, 5 stíhacích letadel ze 156. gardového bitevního pluku a 2 bitevní letadla Ilyushin Il-2 ze 141. gardového bitevního leteckého pluku.
Velení Rudé armády poslalo již dopoledních hodinách na pražská letiště letadla. K Ruzyni směřoval jako první Iljušin Il-2 ze sestavy 144. gardového bitevního pluku, 9. gardové bitevní letecké divize, 1. gardového bitevního leteckého sboru, který pilotoval nadporučík Talgat Jakubekovič Begeldinov, od 26. října 1944 hrdina Sovětského svazu a od 27. června 1945 dvojnásobný hrdina Sovětského svazu. Ve vzduchu ho doprovázelo 8 stíhaček typu Jakovlev Jak-1, vedených kapitánem Michailem Kuzmičem Tokarenkem ze 153. gardového stíhacího leteckého pluku 12. gardové stíhací letecké divize. Tokarenko dostal před měsícem 10. dubna 1945 zlatou hvězdu hrdiny Sovětského svazu za 16 střelených letadel. Begeldinov jako první spojenecký pilot přistál na letišti Ruzyně. Kromě samotného průzkumu zjišťoval i možnosti, jak do Ruzyně přesunout jednotky 1. gardového bitevního leteckého sboru. Begeldinov se vrátil zpět na letiště Finsterwalde, kde měl jeho pluk základnu. Odtud odstartoval s dalšími Iljušiny Il-2 Šturmovik, které kolem 2. hodiny odpoledne přistály v Ruzyni. Kolem 5. hodiny odpoledne v Ruzyni přistál i velitel 1. gardového bitevního leteckého sboru, dvojnásobný hrdina Sovětského svazu generál poručík Ryazanov. Kromě bitevních letounů na Ruzyni přistály i stíhací Jakovlevy Jak-1 ze sestavy 12. gardové stíhací letecké divize. Již 9. května 1945 je prokázaný na tomto letišti pobyt přinejmenším 152. gardového stíhacího leteckého pluku. Václav Mareš líčí příchod prvních letců Rudé armády trochu odlišně. Kolem 15. hodiny přistál s kurýrním letadlem náčelník štábu leteckého sboru generála Ryazanova, plukovník Joffe. Žádal o zajištění ubytování asi 80 důstojníků a 400 mužů. Kromě toho prohlásil, že během odpoledních hodin přistane na letišti asi 350 letadel. Žádal též informace o letištích v okolí Prahy ve vzdálenosti do 30 kilometrů. Oba důstojníci byli pohoštěni inženýrem Wenzlem a majorem letectva Jarčevským. Během 9. května odpoledne přistálo však jen asi 40 letadel. Pro operační oddělení uvedeného leteckého sboru byly dány k dispozici dvě místnosti velitelství letiště. Plukovník Joffe v krátkém proslovu k přítomným důstojníkům a rotmistrům československého letectva poukázal na nutnost spolupráce a současně upozornil, že celé letiště Ruzyně zůstává zatím až do odvolání ruským operačním letištěm pro válečné akce. Ohlásil rovněž přílet velitel leteckého sboru generál poručíka Ryazanova na 18. hodinu. Po 5. hodině odpoledne přijel na letiště Ruzyně divizní generál Pfeiffer s doprovodem k uvítání ruského generála Ryazanova. Asi v 8 hodin večer přiletěl velitel leteckého sboru generál Ryazanov a byl uvítán vojenskými osobami československého letectva v uzavřeném útvaru. Během noci dne 9. května 1945 se neudály žádné zvláštní události. Rychlý přesun částí 1. gardového bitevního leteckého sboru na pražská letiště v dokumentech Rudé armády zmiňovaného jako letiště Praha-Západ souvisel se snahou Němců uniknout do americké zóny. Pokoušeli se vyhnout zajetí Rudou armádou. Velení Rudé armády vědělo, že se mezi Příbramí a jižními Čechami nachází silné uskupení vojsk SS a Wehrmachtu pod velením velitele zbraní SS v protektorátu Čechy a Morava SS Gruppenführera hraběte Karla von Pickler-Burghaus. Burghaus se nechtěl vzdát a jemu podřízené jednotky bojovaly až do 12. května 1945. Z tohoto důvodu rozhodlo velení 2. letecké armády 1. ukrajinského frontu o dočasném přemístění části jednotek z letišť v Sasku na Rozinské letiště, aby byli letci po ruce pozemním útvarům a v případě potřeby zlomili jakýkoliv německý odpor z letiště. Kromě toho měli již 9. května 1945 letci 1. gardového bitevního leteckého sboru rozkaz, aby zjistili, kam až postoupili útvary 3. a 4. gardové tankové armády.
Velení s nimi totiž nemělo spojení, které se během rychlého přesunu nepodařilo navázat. Potřebovalo ale mít přehled o situaci a tak nezbývalo nic jiného, než vyslat letce na průzkum vlastních jednotek. Přehled o činnosti 1. gardového bitevního leteckého sboru uvádí, že 10. května 1945 byla na průzkum vyslána 4 letadla. Pilotovali je jedni z nejzkušenějších letců sboru. Hrdina Sovětského svazu gardový nadporučík Aleksandr Ivanovič Petrov ze 155. gardového bitevního leteckého sboru a stíhači letecké SO se 16 sestřely samostatně a dvěma ve spolupráci, hrdina Sovětského svazu gardový kapitán Nikolaj Konstantinovič Šut, letecké SO s 9 sestřelenými letadly samostatně a jedním ve spolupráci, gardový nadporučík Gary Aleksandrovič Merkviladze, jenž byl 27. června 1945 vyznamenán zlatou hvězdou hrdiny Sovětského svazu, a letecké SO se 6 vzdušnými vítězstvími gardový nadporučík Georgij Sviridovič Polianský ze 152. gardového stíhacího leteckého pluku. Průzkumem 10. května 1945 bylo zjištěno, že se útvary 1. ukrajinského frontu spojily s jednotkami 4. ukrajinského frontu a dokončily tak obklíčení útvaru zbraní SS a jednotek Wehrmachtu, jež byly podřízeny SS Gruppenführerovi Picklerovi. Většina těchto letců startovala z rozinského letiště. Denní svodka 2. letecké armády ovšem uvádí, že 10. května 1945 nebyla nasazena žádná letadla z 1. gardového bitevního leteckého sboru. Je tedy možné, že k uvedenému průzkumu z rozinského letiště došlo již 9. května 1945, či velení letecké armády dosud nemělo zprávy o činnosti tohoto leteckého sboru, jehož části byly na ruzinském letišti. Činnost sovětských leteckých jednotek na ruzinském letišti stěžovala skutečnost, že neměly odpovídající technické a pozemní zabezpečení. Útvary pozemních zabezpečení se na letišti dostaly až za 2 dny. Jednalo se o 279. prapor letištního zabezpečení ze sestavy 26. okrsku letadlové podpory, jemuž velel major Aleksandr Falalejevič Taran. Z letišť v Sasku museli jeho vojáci překonat vzdálenost více než 200 kilometrů v rekordně krátké době, a to v době, kdy byly všechny dopravní komunikace ucpány jinými jednotkami 1. ukrajinského frontu. Útvary 1. gardového bitevního leteckého sboru se ovšem v Praze nezdržely dlouho. Již 15. května 1945 byly znovu přemístěny na letiště v Sasku. Podle hlášení z 15. května 1945 se na letišti Ruzině nacházela pouhá 2 stíhací letadla Jakovlev Jak 1 ze 152. gardového stíhacího leteckého pluku 12. gardové stíhací letecké divize se 2 letci. Letadla nebyla bojeschopná. Letadla 144. a 155. gardového bitevního leteckého pluku 9. gardové bitevní letecké divize byla zpět na letišti Nehesdorf, jižně od Finsterwalde, a ostatní letadla 152. gardového stíhacího leteckého pluku 12. gardové stíhací letecké divize na letiště Senftenberg. Ve dnech 9. a 10. května 1945 hlídkovali nad Prahou, zvláště nad ruzínským letištěm, stíhači z elitního 6. gardového stíhacího leteckého sboru, v něm se soustředili jedni z nejlepších stíhačů Rudé armády. Skládal se z 9., 22. a 23. gardové stíhací letecké divize. Prahu kryli elitní stíhači z 9. gardové stíhací letecké divize, které velel trojnásobný hrdina Sovětského svazu a letecké SS se 43 sestřelenými letadly samostatně a 4 ve spolupráci, gardový plukovník Aleksandr Ivanovič Pokryškin. V době operací nad Prahou působily jednotlivé pluky této divize z letišť okolo saského města Grozenheim. Původně se měla celá tato divize přemístit na letiště Grozenheim severovýchod, ovšem vzhledem k tomu, že z tohoto letiště již působily 3 pluky jedné divize 2. stíhacího leteckého sboru, mohly být přesunuty pouze 2 pluky.
Do večera 7. května 1945 se na toto letiště přesunul celý 16. gardový stíhací letecký pluk a 20 letadel ze 104. gardového stíhacího leteckého pluku. Zbylá letadla přelétla na toto letiště 8. května 1945. Během tohoto dne se také přesunula všechna letadla z tého gardového stíhacího leteckého pluku na letiště Grossenhain Západ. Ve středu 9. května 1945 uskutečnili stíhači z 6. gardového stíhacího leteckého sboru 222 bojových vzletů, k ním vzlétl 150 stíhacích letadel typu P-39 Air Cobra. Sovětští stíhači během 138 letů doprovázeli bombardéry, při 15 bojových vzletech útočili na pozemní vojska nepřítele, 10 letů bylo průzkumných a během 59 bojových letů hlídkovali nad letišti, především tím ruzinským. Letci 23. gardové stíhací letecké divize operovali 9. května 1945 nad Mladoboleslavskem a Mělnickem a operací nad Prahou se neúčastnili. Jen 9. a 10. května 1945 hlídkovali letci 9. gardové stíhací letecké divize nad Prahou při 100 bojových vzletech. Během nich letci divize sestřelili 2 letadla. Gardový nadporučík Georgij Gordievič Golubjev z 16. gardového stíhacího leteckého pluku, jeden Dornier do 217, a gardový major Vasilij Andrejevič Pšeničníkov ze stého gardového stíhacího leteckého pluku, údajný německý dvoutrupý letoun typu Focke-Wulf FV-189. Blíže se o tom zmiňují někteří z nich v pamětech. Gardový kapitán Georgij Ustinovič Dolnikov, letecké SO se 14 sestřeli samostatně a jedním ve spolupráci. Hrdina Sovětského svazu ze stého gardového stíhacího leteckého pluku zmiňuje, že pro piloty bylo překvapením, když je po večeru, kdy slavili vítězství, nechal probudit službu konající důstojník a nařídil jim vzlétnout. Dozvěděli se ale, že části německých vojsk nechtějí kapitulovat a proto museli do boje. Měli jediný úkol – hlídkovat nad Prahou. Dolníkov vzpomíná, že první formaci vel gardový podplukovník Dmitrij Borisovič Glinka, velitel stého gardového stíhacího leteckého pluku a dvojnásobný hrdina Sovětského svazu z 50 sestřeli na svém kontě. Jeho číslem byl gardový poručík Nikolaj Pavlovič Bělokoň, druhou dvojici vedl právě Dolníkov a jeho číslem byl Paršin. Sovětští stíhači se v hlídkování pravidelně stříhali. Ještě v 8 hodin večer vzlétla nad Prahu šestice stíhačů. Gardový major Michail Georgievič Petrov, 15 dušných vítězství, jako její velitel s číslem gardovým podporučíkem Nikolajem Andrejevičem Kočkinem, gardový poručík Grigorij Sergejevič Senjuta s číslem gardovým podporučíkem Alexejem Fyodorovičem Salininem a gardový poručík Boris Nikolajevič Lichonov s číslem gardovým podporučíkem Vladimírem Nikolajevičem Simkovským. Ještě je vyměnila osmice stíhačů v čele s Dolníkovem a jeho číslem Michailem Ivanovičem Gulkinem, gardovým podporučíkem Vyacheslavem Andrejevičem Antonievem s číslem Roděnským, gardovým poručíkem Grigoriem Stěpanovičem Patruševem a jeho číslem gardovým podporučíkem Anatolijem Georgievičem Bjakovem a gardovým poručíkem Ivanem Grigorievičem Kondratěvem s číslem Alexandrem Žarinem. Z mise se vrátili za soumraku v 21 hodin 23 minut. Pro Dolníkova to byl poslední operační let za druhé světové války. Jeden z jeho spolubojovníků, gardový major Vasilij Andrejevič Pšeničníkov, nárokoval sestřel německého dvoutrupého průzkumného letadla Focke-Wulf FV-189 přímo nad ruzínským letištěm. V hlášení o sestřelu se píše. V čase od 16.57 do 18 hodin 6 letů tounu Air Cobra provádělo bojový let za účelem krytí města Praha. Vedoucí gardový major Pšeničníkov spozoroval zprava jeden Focke-Wulf FV-189 ve výšce 500 metrů a zaútočil na něj zezadu z jedné čtvrtiny.
pravotočivé zatáčce vypálil ze vzdálenosti od 400 do 100 metrů dvě dávky a třetí dávkou sestřelil jeden Focke-Wulf FV-189, který schodil do 4 pum středního kalibru a rozpadl se ve vzduchu. V okamžiku výbuchu spozoroval seskok jednoho parašutisty. Letadlo dopadlo na severovýchodním okraji města Praha. Údajně schozené bomby byly ve skutečnosti přídavné nádrže. A realita byla úplně odlišná. Pšeničníkov sestřel sice dvoutrupé průzkumné letadlo, ovšem neozbrojený americký letoun typu F-5 Lightning. Okolnosti sestřelu popsal dlouho po válce samotný americký pilot Thomas P. Petrus, který měl v době sestřelu hodnost First Lieutenant. Byl jsem tehdy poručíkem přiděleným k 39. fotografické peruti 10. fotoprůzkumné skupiny 9. letecké armády. Základnu jsme měli ve Wiesbadenu v Německu a mým operačním důstojníkem byl Philip O. Robertson, který odešel do penze jako plukovník. Létali jsme na fotoprůzkumné verzi letounu P-38, tedy na neozbrojených strojích F-5. Se základem ve Francii, Belgii a Holandsku jsem vykonal celkem 39 misí a byl jsem šťastný, že jsem válku v Evropě přežil. V důsledku zastavení nepřátelství dostala naše peruť za úkol hledat a fotografovat tábory pro válečné zajatce. Jak ty, o nich jsme věděli, tak ty lokality, o nich panovalo nějaké podezření, že by se tam mohly nacházet. Takže ráno 9. května 1945 jsem společně se svým číslem, poručíkem Tomem Jacksonem, odstartovali z letiště Y-10, tedy z letiště Wiesbaden, a zamířili jsme ke svému prvnímu cíli, jímž bylo jedno letiště poblíž Prahy, Československo. Při předletové přípravě jsme se dozvěděli, že budeme létat nad územím obsazeném Rusy, a protože šlo o naše spojence, neměli jsme z toho žádné obavy. Normálně jsme naše fotografické mise konali ve velkých výškách, ale dnes jsme letěli v méně než 1700 metrech. Počasí bylo pěkné, obloha bez mraků a viditelnost neomezená. Asi po 2 hodinách jsme s běžícími kamerami zahájili nízký průlet přes první cíl, jímž bylo letiště v Praze. Jakmile jsme se přiblížili, spatřili jsme na zemi spoustu ruských letadel, ale netušili jsme, že naše přítomnost vzbudí takovou horkokrevnou odezvu. Ze země nás totiž přivítala poměrně těžká palba. Jakmile jsme ji zaregistrovali, přerušili jsme průlet. Já zatočil doleva a stoupal do výšky asi 850 metrů. Jackson zabočil vpravo. Trochu poplašen, ale s úlevou, že nejsem zasažen, jsem začal kroužit pár mil severně od Prahy a čekal jsem na Jacksona, až se ke mně znovu připojí. Předpokládal jsem, že palba, kterou jsem zakusil, byla důsledkem jen chvilkové mylné identifikace ze strany Rusů. To byl však špatný předpoklad, protože pak se to stalo. Bez jakéhokoliv varování jsem náhle ucítil hlasitý úder a letoun se otřásl. Kouknu ve směru, odkud jsem hluk slyšel, a vidím obrovskou roztřepenou díru ve svém pravém křídle, z něhož vyšlehl oheň. Ve zpětném zrcátku vidím přímo za svým ocasem 3 ruské stíhací letouny, z jejich zbraní se blízká. Odhodil jsem přídavné nádrže, dal plný plyn a začal jsem prudce stoupat doprava. Bylo ale už pozdě. Dostával jsem další zásahy a jakmile mi plameny začaly vnikat do kabiny, věděl jsem, že osud mého F5 je spečetěn. Když jsem se učil 2 způsoby výskoku z P-38, ale myslím, že toho dne jsem přišel ještě na jeden. Opustil jsem letoun ve výši asi 650 metrů, které mi nedávaly moc času, ale seskok byl úspěšný a já dopadl lehce na jedno pole. Měl jsem popálené ruce a obličej. Když jsem se rozhodoval, co dál, přišla skupina ruských vojáků a rozhodla to za mě. Odebrali mi mou 45 a odvezli mě zpátky na totéž letiště, nad ním jsem před chvílí přelétal. Popáleniny mi ošetřil jeden přátelský český medic a pod ostrahou mě pak umístili na ošetřovně. Mezitím Jackson sledoval havárii a explozi mého letadla.
Moudře se vrátil na základnu, jak jen to šlo nejrychleji, a hlásil, že neviděl padák. Předpokládalo se tedy, že jsem mrtvý a oficiálně jsem byl hlášen jako nezvěstný z akce. V tomto smyslu byli informováni i moji rodiče. Následujícího dne jsem požádal o setkání s ruským velitelem a doufal jsem, že mi pomůže dostat se zpátky k americké armádě. Jeho odpovědí však bylo bojovné nět. Odvedli mě zpátky na ošetřovnu a postavili stráž, bez jakéhokoliv vysvětlení. Napadlo mne, že Rusové si asi dobře uvědomují, že udělali velkou chybu a byli by nejraději, kdybych zmizel i se svým letadlem. Po třech dnech jsem se s pomocí jednoho českého mládence, který byl pomocníkem na ošetřovně, utekl zadním oknem a naskočil do sidecar jeho motocyklu. Bylo to uprostřed noci. Projeli jsme ulicemi Prahy a směřovali na západ k našim vojskům. Později téhož dne jsme narazili na dvoučlenou hlídku americké pěchoty vezoucí se na džípu. Odvezli mě do polní nemocnice u Plzně a odtud jsem odletěl do všeobecné nemocnice poblíž Paříže. Moje dobrodružství skončilo svědomím toho, že jsem měl pochybnou čest být pilotem posledního letadla sestřeleného za války v Evropě. Okolnost sestřelu připomíná ve svých vzpomínkách také Václav Mareš, třeba že nad některými jeho tvrzeními se můžeme pousmát. Naopak se ale zdá pravděpodobnější verze, jak se poručík Petrus dostal z ruzínského letiště, než jak líčil samotný Američan. Mareš vzpomínal, že Američan byl ošetřen 9. května 1945 někdy po 17. hodině. Měl popáleniny prvního a druhého stupně na hlavě a krku. Z letiště měl odjet druhý den. Odpoledne 10. května přijeli dva američtí letci pro vrtuly na letadlo Fieseler Chap, se kterým nouzově přistáli u písku. Vrtule byla americkým letcům od ruského velitele letectva uvolněna a vydána ze zásob technického skladu dřívějšího německého sboru na letišti Ruzině. Současně sebou vzali do auta ve středu sestřeleného amerického letce kapitána Toma Petruse. V sesterském 16. gardovém stíhacím leteckém pluku sloužil gardový nadporučík Georgij Gordějevič Golubjev, letecké SS 15 sestřely, přičemž toho posledního dosáhl 9. května 1945 při hlídkování nad Prahou. Zlatá hvězda hrdiny Sovětského svazu mu byla udělena 27. června 1945. Také on ve vzpomínkách líčí, jak se letci jeho pluku střídali po čtveřicích v lítkování nad Prahou. Uvedl, že se nad Prahou mohli zdržet kvůli doletu letadel maximálně 15 až 20 minut. Pak je museli vystřídat, neboť by jim k letu naspět nestačilo palivu. Zmiňuje, že nad Prahu létali jeho spolubojovníci od 11 hodin dopoledne. Postupně vzlétli čtveřice pod velením gardového kapitána Nikolaje Leontěviče Trofimova, který získal za 14 sestřelů samostatně a dva ve spolupráci titul hrdiny Sovětského svazu 27. června 1945, gardového kapitána Nikolaje Alexejeviče Starčikova, který byl také leteckým SM se 16 sestřely a titul hrdiny Sovětského svazu získal také 27. června 1945, gardového majora Arkadie Vasiljeviče Fjodorova, který byl také leteckým SM se 14 sestřely samostatně a dvěma ve spolupráci a titul hrdina Sovětského svazu obdržel již 13. dubna 1944, gardového nadporučíka Konstantina Vasiljeviče Suchova, dalšího leteckého SS 22 sestřely a hrdiny Sovětského svazu a gardového majora Borise Nikolajeviče Jeremina ze štábu 6. gardové stíhací letecké divize. Jeremin byl leteckým SM s 8 vzdušnými vítězstvími samostatně a 9 ve spolupráci, ale titul hrdina Sovětského svazu obdržel až 5. května 1919. Samotný Golubě hlídkoval nad Prahou toho dne již dvakrát a v 19 hodin 10 minut vzlétl k třetímu bojovému letu. Vel čtveřici letadel, jeho číslem byl Nikolaj Kudinov a druhou dvojici vedl Vyacheslav Bereskin, jehož číslem byl Ivan Rudenko. Přibližně kolem
půl osmé večer, když střídali suchou štveřici, spatřil Golubjev letadlo. Nebyl si ale jistý, zpočátku se dokonce domníval, že by to mohla být skvrna nebo moucha na kabině letadla. Čím více se ovšem přibližoval, tím více se letadlo zvětšovalo, až poznal dvoumotorový Dornier do 217 s německými svastikami na trupu. Zpočátku chtěli sovětští stíhači, alespoň podle tvrzení Golubjeva, letadlo přinutit k přistání na pražském letišti. Ovšem jeden z palubních střelců po sovětských stíhačích vypálil dávku. Golubjev přikázal Bereskinovi, aby ho kryl a na dvoumotorové letadlo zaútočil. Velitel sovětské dvojice nalétával zezadu a střílel ze všech zbraní až do vzdálenosti 100 metrů, načež přešel do překrutu a vyvázel se z boje. Podle sovětského hlášení se německé letadlo zřítilo někde u Velkých Popovic, ovšem místo jeho dopadu se nepodařilo ověřit pomocí českých archivních pramenů. Ač letci 6. gardového stíhacího leteckého sboru v těchto dnech z ruzínského letiště nepůsobili, přesto se velící důstojníci tohoto sboru vypravili do Prahy, ovšem po zemi, 12. května 1945. Golubjev vzpomínal, že to byl velitel sboru gardový generál poručík Aleksandr Vasiljevič Utin, náčelník štábu sboru gardový generál major Aleksandr Alexejevič Semjenov, velitel 9. gardové stíhací letecké divize gardový plukovník Ivan Aleksandrovič Pokryškin a právě on. Pokryškin uvedl, že o cestu do Prahy požádal velitele sboru, který s tím souhlasil. V automobilu s Pokryškinem jel do Prahy i náčelník štábu jeho divize gardový plukovník Boris Abramovič Abramovič. Ve středu 10. května 1945 létalo nad Prahou 16 letadel tohoto sboru. Z bojového letu se nevrátili gardoví poručíci Utišev a Seničev, jak mylně uvedla denní svodka 2. letecké armády. Velení se domnívalo, že přistáli na letišti Drážďany. Ovšem tento předpoklad byl, jak se později ukázalo, pravdivý pouze částečně. Co se vlastně tehdy stalo? 4 letadla 16. gardového stíhacího leteckého pluku pod velením gardového nadporučíka Konstantina Vasiljeviče Suchova, jehož číslem byl gardový nadporučík Nikolaj Ivanovič Kudinov, a velitelem 2. dvojice byl gardový nadporučík Fjodor Vasiljevič Utišev a jeho číslem gardový podporučík Alexej Nikitovič Seničev. Vzlétli v 14:30 odpoledne k hlídkování nad Prahou. Nad českým hlavním městem po krátké době hlásili gardoví podporučíci Utišev a Seničev, že jim dochází palivo. Gardový nadporučík Suchov ovšem nedbal na jejich hlášení a nevydal rozkaz k okamžitému návratu na základnu. Když konečně letěli nazpět, přibližně 10 až 15 minut letu od Prahy, se dostali do oblačnosti s nízkou viditelností. Zkušený Suchov se svým číslem letem střemhlav proletěli v mraky, aby se dostali z oblačnosti, což se jim podařilo. Méně zkušení gardoví podporučíci Kutišev a Seničev jim ale nestačili a zůstali od vedoucí dvojice odtržení. Letěli dál do prostoru Drážďan, ale asi 20 km západně od saské metropole začal u Aira Kobry gardového podporučíka Seničeva vynechávat motor kvůli nedostatku paliva. Bohužel měli špatný kurz a po dalších 7 až 8 minutách, kdy neviděli letiště, vysadil Seničevův motor úplně. O nouzové přistání se pokusil v členitém terénu se zataženým podveskem. Nouzové přistání se zdařilo, pilot vyvázl, ale letadlo bylo natolik poškozeno, že se technici rozhodli ho již neopravovat. Gardový podporučík Utišev, velitel dvojce, jemuž se také začalo nedostávat paliva, měl více štěstí. Podařilo se mu vybrat k přistání vhodné místo, na němž bez potíží přistál s vysunutým podvozkem. Pilotovi se nic nestalo a také letadlo vyvázlo z tohoto nouzového přistání nepoškozené.